Asi to ode mě nebude překvapení, ale je to exteriér, je to možnost vlastně pro zaměstnance, nájemníky vylézt ven na slunce nebo na vítr nebo klidně nakonec i na déšť, ať už to může být terasa, může to být zahrádka, protože si myslím, že tam ten prostor je často větší, otevřenější než je v kancelářích, to znamená, tam jsou fakt možnosti na to, kde se společně naobědvat, kde se společně sejít, kde třeba být i nakonec úplně sám v těch moderních open spacech a myslím si, že ta zeleň to nabízí, včetně dynamiky a toho, že se prostě venku pořád něco děje, prostě kvete, opadává, ten venkovní prostor z mýho pohledu je obrovskou přidanou hodnotou a ve finále i za docela jako malých nákladů pořizovacích ve srovnání s tím, kdyby se developer rozhodl stavět další místnosti, které tomu poslouží. Tak já jsem ještě tady v tom trošičku stará škola. Myslím si, že sebelepší technologie digitální vlastně nemůže nahradit dobrý kolektiv. Takže určitě za mě na prvním místě to pro mě musí být uživatelsky přívětivý to prostředí, kde pracuji z hlediska toho, jaký tam dělají lidi a že se tam těším a nemám tam žádné konflikty. Určitě potom to jsou fungující technologie. Tady bych chtěla jako zdůraznit, že aby fungovaly, protože občas se stává, že jsou různý pokusy na zavádění nějakých nových technologií, které nefungují. Nejdůležitější prvek jsou spokojení uživatelé a když se podíváte do budoucna, nejdůležitějším prvkem je lidská kreativita. Jejich aktivita, jejich schopnost inovovat věci v rámci společnosti, inovovat i přes boundaries, hranice jednotlivých departmentů v určité společnosti. A kancelářská budova by měla umožnit lidem se setkávat, umožnit lidem vyměňovat si informace, vyměňovat si zkušenosti. V práci v současné době jsou tři generace lidí. Je potřeba, aby se lidi vzdělávali a vzájemně se vzdělávali. A není to o věku, je to o experience, je to o znalostech. Druhá věc je, by měli prostory, ve kterém lidé mohou sami si přemýšlet a sami procesovat to, co si vyměnili jako informace s lidmi. Takže prostory, ve kterých jsou sami, velice důležité je přinést zeleň a úplně do budov, okolo budov a mít prostory, ve kterých máte možnost třeba výhledu, jako tady. Je to fantastický moment, kdy vlastně po konferenci, jako je ta, které jsme dneska, kde vlastně je to o tom, o social interaction, potkávání lidí, slyšet různý názory, různé zkušenosti a pak vlastně mít tady a mít možnost si o tom popřemýšlet, to je fantastické. No, vzhledem k tomu, že já vždycky budovy hodnotím primárně k tomu, jak se chovají k veřejnému prostoru, tak její uživatele hodnotím jako vlastně všechny uživatele veřejného prostoru. A aby budova byla přívětivá, tak v první řadě se v ní jako zvenku při pohledu na ní nebo kolem ní musím snadno zorientovat. Neříkám, že to vždycky musí být ten záměr, ne vždycky budova musí být přívětivá, nemusí to být ten koncept, může to být i opačně, ale pokud se, aby budova byla přívětivá, tak musím vědět, kde má vstup, kde má předek, kde má zadek. I don't think it's a thing, I think it's more about a concept of being able to understand what your users, your customers are actually doing in the building. So it's actually about collecting data and actually analysing that data to continuously improve that experience that you want to create for your customers. Určitě energii, které ty budovy mají, protože každá budova má svoje genialoci. A tahle budova na Národní nebo všechny budovy v centru města mají zvláštní energii toho sdílení těch prostor. Turisti, kteří chodí na ulicích a lidé, kteří mají pracovat, ale oni vyjedou do pár pater nad ty chodníky a už se ta energie úplně změní. Ale když vyjdou ven, tak znova je to nabudí. Takže příroda je nádherná, ale jenom na víkendu. Když chceme pracovat, tak musíme pracovat v místech, kde ta energie je vysoká, aby jsme to všechno stihli. A k tomu nám může pomoct i světlo. Já myslím, že by to měla mít dva základní prvky a to je nature and community. Jak už jsem o tom mluvila teda ve své přednášce. Nature, myslím, že jak žijeme ve velkoměstech, tak jsme dost deconnected s přírodou a zvláště teda v městech, jako kde jsou 25 milionů obyvatel, kde žije a trávíme celý svůj den někde v betonové džungli.
Takže to jakoby donést zpátky tu přejazdu do toho města, do ty kanceláře si myslím, že je velmi důležitý. A ta druhá to je community, že myslím, že jsme social beings a že potřebujeme interakci mezi sebou a mezi napojení na komunitu. Takže to jsou, myslím, dva prvky, které jsou velmi důležité. Tak pro mě asi, aby měla jako jasnou funkci v tom vlastně, proč stojí, proč je v ní daný nájemce, daný provoz, a když už v ní jste, tak vlastně abyste měli vědět, jako co můžete lehce zrealizovat v tom objektu, když abyste prostě, to je od navigace přes technologie, aby člověk se necítil nějakým způsobem ztraceně, nebo aby jako dlouho nehledal sama sebe prostě v tom objektu. No, to mi přijde, že to by mělo být na první dobrou prostě znát. Začali sme s otlačkami prstov, teraz sa venujeme tiež tvárovej biometrii a pri tom riešení pre otváranie budov, ten access control, je v podstate výhoda to, že je to veľmi prívetivé a komfortné pre používateľov, ktorí vchádzajú do tých budov. Čiže človek si na to veľmi rýchlo zvykne, nepotrebuje tú kartičku, vojde a nemusí sa nikde zastavovať. Jednoducho prejde tým turniketom, prípadne mu zavoláme výťah, keďže vieme, na aké poschodie ide. A čo sa týka toho riešenia zo strany manažérov tých budov alebo toho property managementu, v podstate vedia zbierať aj anonymné štatistické údaje, akí ľudia kedy prichádzajú. Keďže my extrahujeme aj vek a pohlavie, tak dokážu z týchto dát v podstate ďalej obsluhovať tú budovu, zapínať možno nejaké air condition alebo kúrenie a vedia privolávať výťahy, takže dostávajú oveľa viac informácií ako z nejakých bežných kartiček alebo podobně. Já si třeba myslím, že tvář každé budovy je recepce. A recepční by měla být opravdu člověk z mého hlediska, nebo měl být, kterého všichni v budově mají rádi, kterého každé ráno rádi vidí, ze kterým můžou strávit chvilku nezávazným popovídáním. A my se například snažíme umožnit, aby ta recepční na tohle měla čas. Takže za mě vztahy v budově jsou nejdůležitější. Myslím si, že nájemci v budově by měli trochu fandit té kavárně, která je dole u nich, měli by ji podporovat, rádi do ní chodit, starat se o to, aby se jí ekonomicky dařilo a podobně. A my se vlastně snažíme tyhle vztahy podporovat skrze software, pokud to jde.